Hodně lidí si myslí, že je často bolí záda kvůli tomu, že je dostatečně neprotahují, anebo že nemají dostatečnou sílu. Často jim ale chybí něco úplně jiného a tím je opora. My si společně ukážeme na jednoduché pozici kočky, kterou pravděpodobně zná každý z vás, to, jak vypadá pozice bez opory a jak vypadá pozice, když potom tu oporu správně nastavíme. Tak, já půjdu do pozice kočky na všechny 4 a dám si klasicky kolena pod kyčle, dlaně pod ramena, ale budu v té pozici úplně pasivně. Vlastně nevytvořím si žádnou oporu vědomě a jenom tak v ní spočinu. A co se teďka děje? Nezatlačila jsem dlaněma do podložky, takže jsem se nevytvořila oporu v dlaních. Pravděpodobně se mi zamknou lokty, protože mám hypermobilitu těla, takže mám prostě zamknuté lokty, ramena mám přitažené k uším a lopatky nemůžou správně fungovat. Další věc, co tady můžete vidět na té pozici, je to, že se mi propadá břicho, vůbec jsem ho neaktivovala a tím pádem mi padají bedra dolů k podložce a právě v téhle pozici, když nedělám ji vědomě a nenastavím oporu, tak jde na ně velký tlak a bedra můžou potom bolet. Nezatlačila jsem do nártů, do holení, takže jsem se neaktivovala střed těla. A vlastně potom, když by jsem chtěla přejít do nějakého protažení, třeba do pozice krávy a zase zpátky do kočky, tak mi to vůbec nepřinese žádný výsledek. A hodně lidí právě v téhle pozici, když zůstává, tak by si říkají, že potřebují ještě nějaké protažení, že tohle je málo. Ale právě většinou to, co jim chybí, je ta opora. Pojďme si teďka ukázat naopak, jak vypadá pozice kočky, když tu oporu nastavíme správně. Tak, zase mám dlaně pod ramenama, kolena pod kyčlema a tentokrát si vědomě uvědomím, že mám hezky roztažené prsty na podložce, že se odtlačím od dlaní, podívám se, jestli se loketní jamky dívají na sebe, aby jsem zbytečně nepropínala paže v loktech. Hezky stáhnu ramena od uší, takže se mi aktivují lopatky, krční páteř je krásně dlouhá, dívám se dolů na podložku a uvědomím si, že si můžu zatlačit nártama do podložky a holeněma do podložky. A můžete si to zkusit, tenhle jemný pohyb, kdy zatlačíte nárty do podložky a holeně do podložky, tak se vám aktivuje střed těla krásně. Což potřebujeme, aby nám fungoval střed těla, aby podržel právě ta bedra, aby nám nepadala dolů k podložce a aby nás nebolela následně. Krásně se vytáhnu na jednu stranu za temenem hlavy do dálky a na druhou stranu za kostrčí, takže mám krásně protaženou páteř. A dech může volně plynout. Můžu prodýchat krásně do stran trupu, dlouhý nádech, dlouhý výdech. A vlastně dech plyne a tělo může krásně spolupracovat. Tak to je rozdíl mezi kočkou s oporou a kočkou bez opory. Ale vlastně můžete to aplikovat na kteroukoliv jinou pozici, kterou praktikujete, na kteroukoliv jinou asánu, ale vlastně můžete to aplikovat i na běžný den, do vaší běžné chůze. A nebo když třeba jenom stojíte někde, tak si jenom uvědomte, jestli opravdu se opíráte, jestli máte tu oporu a odtlačujete se hezky od chodidel, jestli máte správně nastavený ten stoj. A vlastně potom je to gro v té pozici, když si uvědomíme, že spolu opora a dech spolupracují, tak to tělo se nemusí přepínat a často nás ani ta záda potom nemusí bolet, protože jim poskytneme tu podporu jak zevnitř dechem, tak i z okolí tou oporou našeho těla. Pokud vám tohle dává smysl a pokud byste se chtěli dozvědět víc, tak jsem vytvořila cvičební program s názvem Zdravá záda a najdete ho když tak dole v popisku pod videem.